Takže ahoj, tady vás vítá zima a první je prosinec, kdy mám narosky a taky je Ježíšek, kdy máte kapra, co je na Ježíška a taky je Silvestr. Se Silvestrem jste Svánocema a se Silvestrem jste už video mohli vidět. Pak je únor, to je úmorná zima a leden je led a stavějí se sněholáci. Takže mám tu kouličky a tu je k prosinci, ještě za mnou je jedna k prosinci, protože je Ježíšek. Tady je rolnička na Ježíška a taky kapr. Jí se kapr, mňom, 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 mňom. Taky tu máme šálu, protože je úmorná zima únoru. No, no, no. Tak, dále tu máme takové pásec, ale někdy nemusí být sníh. Tak proto tady je zelený. No a... Dívejte se, proč tady máme diamant, ale je to k lednu, protože se tak led bleští. A tady máme hlavní vrchol videa, sněhulák. Pan sněhulák, zatleskejte mu. Tak, a to je pro dnešek všechno, takže loučí se s váma zima a doufám, že se vám toto video líbilo, takže a koukněte se na něj, takže ahoj!